Ale SF běží 2 roky, takže nebo kolik? Víc. Nebo 4 roky, jo. 4 roky běží SF a CCA, tak rok možná to může být. Rok a půl. Co děláš? Vylepšuješ si staty? Já vylepšuju si štěstí. Jde to slyšet. Já si to taky vylepšovat štěstí. Tak, ok, mám 8% něco. Teď si to vylepšovat obratku. Až budu mít rozptyl přes 10 000, tak... Ježiš, já mám inteligenci vylepšenou na 150. Co? Já mám inteligenci 150. No? No, na 120. Teď se mi to laguje ten server, nevím proč. Tak jo, teď by mohli tak trošičku jakože, mohli by popadat trošku. To strašidlo by mohlo hlavně. Jsem se vylepšil. Já zkusím jeskyního kyklopa. Jasně, ti jde na ránu. Ubral jsem mu 100 000. No. No nic, takže... Jedu zautočit na někoho. Zkusíme naposledy strašidlo a končíme. Jedu zautočit na tu 260, co je první. Já toho z admin týmu, jo. Jo, Tak kdyby ti dal ban, ne, abych nemohl. 10 000. Jsi mu ubral? Jo. Jej, to strašidlo půjde. No nic, nechám si ho do dalšího let's play, takže já se s vámi loučím a čau. Čau.